Počkej, já mám teď na scénu, vím, že to bylo tohle určitě. Mm, no a tady, tady to máš. Hele, a to jsou prosím tě, jsou vložený desky, teda, jo. Který teda jsou, mám i teda i větší, ale je to takhle. Ty, ale to je dobrý. Takhle jakože, takový aktík. A tohle to jsou, no, tohle to je. Znáš to, ona to pak zblízka vypadá jinak než no, zvláky jasný. A takhle jo, že to je. Tak jo, ještě nějaký solid, ale přinesu ti, teď já jsem začal jako na papírech velkej. Chyba ze včerejška asi. Ty to jsi mi posílal, to je boží. Jsem posílal, no. Tohle to je taková jako sranda prostě, jo. No, jo. Jo, tohle to jsou teda lejotky na půl a takové jako. Legrace prostě, no. Jo, je to opravdu jako neučesaný, jenom opravdu list, takže... Bude úplně perfektní. Tím, jak je to mělký ještě vlastně. No, tak už se to nepřilepí. To je parádní. Tohle to mě docela úspěch na těch sítích. No, to je tak... úplně super. Jo, a tohle jsou lahce. Hmm. Řekni mi, kde je ta lípa, kde je ta díra po té lípě, to je tady. Jo, ta lípa, to je v Sudetech, to je v dolním podluží. A tím jsem vlastně úplně začal, protože to byla to taková vím, jako sranda, to bylo 2019. 2019 to byl ten orkán, to mě úplně dostalo. Takže to byla tvoje lípa z dětství, kterou lípa z dětství, ten orkán zničil. A ty jsi z toho začal dělat ty sochy. No se to pálí, že to jsou plný stodoly, si to rozebrali sousedi. No, že jsi k tomu měl takový vztah, jako, že jsi prostě to... No, tak jsi to ale vyrobil, tak jsi pak vyrobil ty úplně ty příběhy ještě. Jo, si, a kde je máš? Ukážu ti, přinesu něco ukázat, jo. Víš co, a hlavně jak to jsou jakoby polena, kolikrát škaredý, tak já do toho jako koukám a ono z toho jako vylejzají. A jak tě to, a to máš třeba jako sny nějaký, a nebo to, jako, jak tě to takovýhle tady ty potvory napadnou? To je takový rošach, prostě jo, rošachu jo. V té. A tak i z toho, co máš rád. No ne, ale že třeba, jak máš z dětství, jo, tak no. mi se líbí ta lípa, že jako z dětství. A že mi to přijde, když to byly takový ty tvoje průvodci v městě. To je možný, hele. Já že jsi to někde potkal někdy. To je možný. Tohle to je třeba ten, to je interzona od Burouse, víš, co já toho rád, tak jsem dělal jeho psací stroj, ale... To je krásný. Jinak, jako kolikrát víš, si říkáš, buď je to něčí třeba sen pod, no, kdo, právě. Pod tou lípou spál, víš co, nebo je to... Teď si vím, že ty procházíš nějakýma třeba různýma dimenzema a paralelníma světama, kdy ty to zachytáváš, rozumíš, a toho ducha z té lípy. Teďka... 200 let prostě, teď, za těch 200 let, hele, 200 to tam muselo být v příběhu. To je krásný, to je neuvěřitelný. Vidíš to, že to jsou vlastně, to je schnilotina uvnitř toho polena. No, která tam vlastně to oko, tam jako bylo, víš, takže já mu jenom to říkala, pomáhal, to jsi jenom vykouklo, ty jsi ho jenom, pomáhal, ty jsi ho jenom tak jako no. Lékařsky očistil. No, jo, tady taky do tohohle pak yeah. Třeba jako tišťák z něčeho, víš, vložený kámen do toho. Tohle to se maličko rozpadlo, ale je to jako, je to prostě ze všech stran, víš, že tam potřeba k tomu vlastně jako přijít a samé mlčení, jo, že tam a takovýhle ještě jako rybí jo, kosti, tak víš, to prostě... To dáš všechno, to je všechno z té jedné lípy. To je z té jedné lípy, no. A máš ještě dřevo nějaký? Nějaký jo, ještě nějaký jo. Ale... A ono tě to vede samo? To tě vede, to tě vede. Prostě. No, já si myslím. To to samý, prostě pak do toho, tak do toho jsem pak nalepil kámen, ale taky vlastně to byly taky dva kusy, kterým člověk jako pomohl úplně jako minimálně vlastně, jo. No a pak někdy i z té kůry, třeba tamhle takový jako relief jenom, a to je vlastně, to je snad jenom kůra odloupnutá, to je jako z druhé strany je to úplně jako na hrubáka prostě, jo, to je fakt. To je krásný. Já nevím, kde všude, co mám. Ano. Jestli chcete teda vylíst ještě, no. No já bych vylezu, jistno. Vampírek a nějaký jako srandičky prostě, je, když jsem zjistil, že se s tím holky nehrajou, tak začaly tyhle ty. No a právě, jo, že, to, že ten, to poleno je opravdu jako variabilní, že seš vlastně ze všech stran se jako něco děje, jo, tady nějaký zprostňárny se pak občas, jo. Jo, se já tupnul taky podřík, to je krásný, ale tady to je dobrý. Víš, to je vrátě brabenec prostě, jo. To je krásný. Taky. A tam vlastně, jo, ty leta, to je prostě něco, co tam jako už, jo, to je hotový, to je prostě ready, jo. Takhle byl takovej už, to je bludičkový les, takový jako, no, tady pak je ještě takováhle. No, to je hustý.
se takhle jako ještě... Ty viděl jsi ten z těch hrách v Karpatech? No, no. No, tak to má hlucho, že to... To úplně vidím. V těch našich sudetech, u té chalupy, protože tam je státní hranice. No. Opravdu, když, jak říkáš, víš něco jako z dětství, tak když mě bylo asi 6, tak tam chodil pohraničník se psem. Aha, když to byla východní hranice, jak se jmenoval, nějaký z... Nevím už, jo, ale to byl zlej, vycvičený pohraničník a ty bažanti tam vyplašený, jo, víš, tak... Jo. Je tam, no, je tisk tam, se tam, prostě, je tam, zůstal tam, tam, zase, jo, jako kůra prostě, jo. Služební, jo, služební pohraniční stráže, Kazan se jmenoval, Kazan, vyplašený bažant. Zase je to vlastně ze všech stran jako jinak, víš, že potom... V jedné straně jsou to dvě hlavy a tady je to spíš taková jako slepice na stranách. Hele, mně normálně přijde, že ty to snad uděláš, ty, a pak na to koukáš jako, ty, kdo co, to je, ty. Co to je, ty. A z téhletý strany, že to bylo jako hezký vlastně, ale to je jako poměrně hezký, jenže z druhé strany je tohle prostě. No, jo? To je jasně, to tak hezký. To má moje žena na nočním stolku, jo. To má jako z legrace. To není odendavat. Bohužel, bohužel. Jsi dětský učitel. Prostě, taky. A začalo to tímhle, protože tahle hubička, ta už tam byla zase v tom, víš, ten prostě náznak těch rtů. A ono to na tebe takhle jako žvanilo trošku a prostě najednou ty jsi to musel zase vyloupnout. Tak jsem krás. Tam udělal ty tu Bibli, že jo, ty knížky. No, takovýhle. Ale mně se líbí ta barevnost, i kterou ty tam vždycky tak jako doladíš. Já jsem pak zjistil, že vlastně to se mi dělá na těch plátnech, že mě baví jako, protože já to vlastně namatlám na tom dřevě a pak to vlastně ubírám. Víš, pak vezmeš směrek a celý to vlastně jako skurvíš. Pak to třeba nalakuješ, ten to zkontrastní okamžitě, že jo, a pak třeba další barva už se chytá jinak. No, takže... To všechno pocitový záležitost. Totálně. Žádný skici, všechno normálně na ostro, jedeš. A kdyby mě to někdo i učil, tak možná budu jako pečlivější, nebo to víc budu řešit, ale já to vlastně řešit vůbec nemusím. Nemusíš, no. A ty jsi teda k tomu přišel vlastně k tomu výtvarnu tím, že ty jsi začal dělat s tím dřevem. A pak jsi začal tady ty obrázky dělat. Pak jsem začal fotkama vlastně fotit tady v těch sadech okolo a to. A pak jsem to začal střídat, že jsem třeba... Já jsem fokus. Jsi fakt vysoká. Bez podpadky. Víš, a pak se některá fotka nepovedla, tak jsem ji rozstříhal, udělal jsem toho kytaristu třeba, vidíš, nebo něco. No a pak mi jedna holka píše, hele, to bude to otázka času, než ty začneš malovat. A já říkám, ale já to neumím, to jako je... No a pak to samozřejmě přišlo, že tak to děláš a... A baví tě to. Baví mě to hrozně. To je úplně super. Právě, že vždycky mi pošleš, víš, no, někdo, že si hraju a to je úplně super. Já vždycky mám radost, když to pošleš. No tak jo, tak jdem dolů zase. Hele jo, tak to horko. Si...